chvíli, stejně v nohách cítíš křeč. Co je černý, může být bílý, pojď dáme spolu o tom řeč. O tom je v Praze bejvalo bláze, a jaký to svět záviděl. Kdo tenkrát chtěl, svou porci vlaha měl. Dnešní putování Prahou, na kterém vás srdečně vítám, je věnováno operetě. Ale nikoli v té klasické, ale české, lidové. A kde se hrála? O Smíchovské aréně jsme už mluvili a další takové divadlo stávalo na Královských Vinohradech a jmenovalo se Pištěkárna. Toto dřevěné divadlo zde stálo od roku 1893. Od roku 1920 zde sídlila Vinohradská zpěvohra. Byla to část souboru Městského divadla na Královských Vinohradech. Nové vedení totiž operetu odmítlo a soubor po prohrané stávce zakotvil právě zde, ve staré Pištěkárně. A největšího úspěchu zde dosáhly operety Rudolfa Piskáčka. Nejhezčí je dívčina, jako v poli květina, krásou nevídanou, jako máky planou, její líčka nevinná. Třeba prostá na pohled, kouzlí očím jarohned, dechem má je voní, že muž srdce boní touhou za bohem. Květ však nejkrásnější nikdy, pokud vím, dlouho těšit nemůže. Lístky opadnou a zbudou na podzim jenom trny bez růže. Nač podzimu se bát, k nám přijde jedenkrát. Dřív májové nám slunko bude plát. Se hezká panna zahledí, tak zpříma do očí. Člověku se srdce splaší, věru div jej nepostraší, že se samou láskou rozpočí. Má každá panna v boku plámen a s tím je amen, kdo v něm se připraží a kotácí se světem zmámen, jak nezvykámen, nezávaží. Zvláště tyhle české pany jsou jak obraz malovaný, člověk by je samou láskou směl. Díky jejich sladší v skutku nad cukr i nad jahůdku, smrtelným je křívkem v pohaně. I české panenky, kdo z nás by neměl rád, tak věrné vlastenky musí svět pohledat. Tváříčky mají krev a mlíčko, každého chytnou za srdíčko. Kdo na ně pohledne, celé jim ho musí honem dát. I české panenky, kdo
je pohledá. Tvářič, ty mají krev a mlíčko, každého chytnou za srdíčko. Kdo na ně pohledne, celé jim ho musí honem dát. No a tohle je zrovna kostým z druhého jednání, nebo z třetího, no. Nebudeme se rozptylovat. Další dřevěné divadlo byla Uránie. Nezlobte se, že vás vyrušuju. Ano, ale Uránie byly dvě. Ano, ale já myslím tuhle. No tak tahle, ta stála v Polí v Holešovicích. A tam se hrálo až do roku 1946 náramné divadlo. Ovšem v tomhletom roce vyhořela a bylo po všem. Ale dříve tam řediteloval Jakub Seifert, Štech, Wurscher. Posledním ředitelem byl Perlík. Herci tam hráli velice zvučných jmen, paní Vrchlická, paní Marie Vášová, Beníšková, Milišková. No a z pánů tam byl Felix Lebre, pan Hlavatý, Boušek Zahorský, Vejraška, Rudolf dej mladší. Paní Medřická. Ta také, no, byla jich tam řada. Ale to nebylo všechno, ona tam byla také opereta, víte? A prý tam měla premiéru Frimlova Rozmery. No to bylo takhle, já vám to povím. Tenkrát byl ředitelem v karlínském varieté Karel Hašler, to byl švagr Rudolfa Frimla. Aha. A když Rudolf Friml přijel do Prahy a zjistil, že Rozmery není na repertoáru karlínského divadla, tak se rozlobil a Strucuj dal Urány. A to byla premiéra, to byste koukal. To bych koukal. Lipoli je znát, čím možno získat srdce všech žen. Co vše má muž dát, být od všech žen vyvážen a ctěn. Srdce pevnou hráz, jak zlámat, čím lze pohnout nás, se vzdávat, že největší sen jsou nové šaty jen. Šaty jen. Těch dosti nikdy nelze míti. Za šaty všechno můžeš chtít. Prádlo jemné, hedvábné a průsvitné, kombiné, to má každá žena mít. Šaty jen. K ním ovšem ještě vše, co patří. Šaty jen. Za ně se žena s ďáblem bratří. Kterou chceš mít, rošvol jen, můžeš jen chtít, i sto všem stačí jen dát šaty šít. Srdce, když potká se, život už tak nezdá se být bledý a šedý. Láska prolomí pak ledy. Čím má milá, čím si mě tak zmámila, že v noci i celý den šeptám stále si jen. Láska je ten kouzelný přelud neznámý. Já jako fata morgana jde před námi. Jako křehké ptáče zpívá si a pláče. Lásko, zůstaň stát také někdy před námi. Myslím,
Byl autor světového formátu a jeho tvorba nesla už známky rodícího se amerického muzikálu. Ale my stále hovoříme o české lidové operetě. Tady ve velké operetě se hrála nejenom klasika, ale původní česká tvorba, kterou reprezentoval především Jára Beneš a Jaromír Weinberger. Jeho písně jsou známé dodnes. Jenom jednou za 100 let spatříš děvče jako květ, kam jen vkročí, kdo jí zočí, všechny oči hned se točí, získá celý svět, každý ptá se hned. A propo, co dělá Angula? A propo, co dělá Angula? Ten, kdo ji jednou schlédne, neodolá, a proto v noci ve dne stále volá. A propo, co dělá Andula? A propo, co dělá Andula? Všichni už to znají muziky, to hrají. A propo, co dělá Andula? Ze všech krásných světa žen vyberu si jednu jen. Dívka plavá, ta je pravá, sotva vstává, úsměv dává, láskou opojen, zpívám celý den. Apropo, co dělá Angula? Apropo, co dělá Angula? Ten, kdo ji jednou schlédne, neodolá, a proto v noci ve dne stále volá. A propo, co dělá Angula? A propo, co dělá Angula? Všichni už to znají muziky, to hrají. A propo, co dělá Angula? Právě tento styl a druh melodiky nasměroval vývoj české lidové operety v letech 30. Zkrátka lidé potřebovali efektní pohádky plné třpitivých melodií a snadno zapamatovatelné písničky, zkrátka 2 hodiny iluzí a snů. A tohle všechno jim přinášela právě operetka plná populárních hvězd. Jedna z nich zpívá velešlágr z Benešovy operety Pana Pusy, a to právě tady ve velké operetě. Pro zeleň tvých zahrad, pro střechy tvé,
pro tvůj pohled nahrát, pro smutek tvůj, s kterým večer jdeš spát. Pro tohle všechno, kolik mám tě rád. Praho, město rozekvetlých strání, město snů a vzpomínání, v celém světě jediná. Praho, ten, kdo jednou s Bohem dá ti, vždycky rád se k tobě vrátí, ve tvou náruč Praho má. Když za červánku kladeš se zvolna k spánku, pohnutím, když se dívám na tvůj svatovícký chrám. V té chvíli cítím, že jen ty jsi mojí Prahou, nade všemi světě drahou, za tebe svůj život dám. Tak tohle byla kdysi meka české lidové operety, divadlo v Nuslích, takzvaný Tyláček. Podívejte se, co z něj dnes zbylo a uvnitř je to ještě smutnější. Vraťme se do roku 1932, kdy byla zbourána Smíchovská arena a celý soubor se i s repertoárem přestěhoval sem. A na programu byla slavná opereta Járy Beneše U svatého Antonička. Dej ruce v klín, však potěší tě o pouti vždy svatý Antonín. Ta dívka jejíž srdce nemá co chce mít, ať jde se k němu u studánky pomodlit. Ty, můj svatý Antoníčku, když tě pěkně poprosím, chyť, můj svatý Antoníčku, že si chlapce vyprosím. Vždyť já to vím, že ruku tolik štědrou, že ono se někdy o operetce mluvilo jako o pokleslém žánru. Lehká muzika, banální děj, flitry. Ale ono se to hrálo, ono se to navštěvovalo, ono se to líbilo, ono se to zpívalo a zpívá dodnes, protože ty melodie lezly takzvaně do ucha. A jejich autoři operet byli opravdoví profesionálové, žáci často předních našich skladatelů, jako například Jára Beneš, autor bezmála 20 operet, který získával zkušenosti od Oskara Nedbala. A jeho operety se hrály téměř po celé Evropě, ale nejslavnější z nich, která získala světový úspěch, se jmenovala Na té louce zelený. Láska je jak rozjetý vlak, který se zastavit nedá. Ten, koho chyt, srdeční cit, oči jen kroutí a zvedá. Když ho to mučí a v srdci pálí, nemusí ještě práci jankáli. Za pomoci květomluvy s dívkou se domluví. Na té louce
se zelení, roste babika. Ten, kdo si na lásku přivyknul, těžko odniká. Na tý louce zelený roste kozí pysk. Vzpomeň si, jak jsi to chválila, když jsem tě na srdce tisk. Lásky mluva, květomluva, ve všem se spolehni na ní. Například křen znamená jen, nemohu tě cítit ani. Odmilé okurka to znamená, dnes nejsem na tebe naložená. Zima cešce, zachmu svou tvář, už mě má uzená. Na tý louce zelený roste babika. Ten, kdo si na lásku přivyknul, těžko odvyká. Na tý louce zelený roste kozí pysk. Vzpomeň si, jak jsi to chválila, když jsem tě na srdce tisk. To byla dcera hajnýho Štětivce. Já si mu teď řeknu o její ruku. Támhle zrovna přichází. Pan profesor Bulfínek. Tak teď jsem zvědav, jak on to s tím naším psem, s tou Fenkou vlastně myslí. A kloním pan Lesný, se, pane profesor. To jsem rád, že vás vidím. Jistě jste byl dnes ráno velice udiven. Ano, však vy asi taky. Ale všechno se vysvětlilo, Hančí mě z toho vyvedla. Drahý pane Štětivče. Podařilo se vám vychovat překrásné stvoření. Opravdový skvost. Ten s tím čoklem nadělá. Jehož krásou jsem byl doslova udiven. Ano, tak pravda, hlavičku má docela pěknou a figurku konečně taky. A tento skvost, drahý, pro mě už nyní předrahý. Pane Štětivče, dovolte, směl-li bych navěky nazývati svým. Jo, takhle už mu rozumím. On tu naší Fenku chce koupit. Pane Štětivče, očekávám vaše osudové rozhodnutí. No, víte, milý pane profesore, tohleto si musím ještě důkladně rozmyslet. Ona mě ta mrška příliš přirostla k srdci. Mrška? No, nedivte se, když jí člověk od malička piplá, ale že se to vy máte mít, je vaše. Drahý, no, drahý, no, pane. No, počkejte, človíčku. Jen se tak moc neradujte. Třeba mě ji za měsíc přivedete zpátky. Ale to určitě ne. Ona má totiž na druhé straně všelijaké necnosti. Jo, a jaké? No, jaké, já nevím, to vám třeba půl roku vydrží sekat dobrotu, pak vám to najednou na ní sedne a zmizí na 3 dny, jen to hvízne. Asi vás. A co dělá? No, co dělá, co by dělala? Courá se po nocích. A až se dostatečně vycourá a milostivě se mi vrátí, je špinavá jako čuně. A bláto máš někde za ušima. A jelikož je utahaná, ukradne na co přijde. Ona je utahaná a krade. No, to jí musíte občas pořádně napráskat. Ale hlavně, pane profesor, musíte dát pozor, aby vám nelezla k cizím lidem. Zrovna tuhle jí měli 2 docela cizí páni v lese, takhle na klíně a šimrali jí na bříšku.
Ježiš. Maria, to je úplně mravní bahno. To jí rozhodně netrpte, ona to pak vyžaduje i doma. To jí prosím netrpte. To jí to jí To jí prtrpět na vodu. Samozřejmě, výborně, tak. A teď promiňte, musím zase zpátky do sálu. Mám tam rozdělanou důležitou práci. 12. pivo. 12. pivo. Tak ona je utahaná, courá se po nocích a krade. Tak já jsem si původně omylem myslel, že nejsem pitomec. A potom jsem zase si uvědomil, že jsem a teďka mám pravdu ve mojím případě. Ještě jsem prohlí tak brzy. Teď já jsem úplná věstunická libuše. Tak dva páni, prosím pěkně, dva páni v lese mě šimrali na bříšku. To je hanba! Kdybyste mě byli znali, když jsem ještě byl hožík malý, krev jsem jíbal velmi nepokojnou. Ještě mě balili v pleny, ale už jsem znal kouzlo ženy, neboť já jsem bral tajně na kojnou. Ač jsem jíst neuměl, před jsem se k světu měl, neb když mě chopala, říkávala, venoušku, venoušku, že dostaneš, jestli hned venoušku nepřestaneš. Vašíčku, Václavíčku, ve nouši, co tě pokouší. Venoušku, venoušku, to se dělá, to já jsem o tobě nevěděla. Jestli pak víš, s tebou je kříž, venoušku, že se nestydíš. Jak stará vypráví fáma, ach fáma, ach fáma. Kleopatra byla dáma, kterou kdekdo znal. Že byla vášnivou kráskou, ach kráskou, ach kráskou. Cezar k ní zahořel láskou a v touze jí psal. Já bych chtěl mít tvé foto ve zlatém rámečku. Já bych chtěl mít tvé foto na nočním stolečku. Já bych chtěl mít tvé foto na klice u stanu. Na přilbě, na štítě, na remeni, na sandálech, na brnění, na kopí, na štětce, na holení, tam bych chtěl mít tvé foto. Preso nebo Turka? Přál jsem si preso. A já přines Turka. No tak co, no tak to je jedno, už to tady nechte. Prosím, vy jste se chtěl zeptat tady na to divadlo, že? Ano, chtěl, ale když si jaksi nepamatujete, co jsem si objednal. Tak to je něco jiného. Co bylo před 10 minutama, tak to si opravdu nepamatuju. Ale minulost, tu mám prosím v malíku. Toto teď je labirint. Bývalo to realistický, ale nejslavnější to bylo jako Švanďák, tedy Švandovo divadlo. Tady se hrávaly operety, tady řádíval Jára Kohout.
Operety se hrály Járy Beneše, nebo hlavně Jardy Jankovce, například Srdce za milion. Ty melodie slyším do dneška. Co je moc, vždy jde o nemoc. Láska je stav úplného zmámení. Pro milence by, podle potřeby, měla být i občas doba hájení. Když srdíčko churaví, žádný doktor na světě ho nespraví. Nepomůžou dle rady aspiríny ani teplé obklady. Srdíčko na lásku, když marodí, zas jenom láska ho vysvobodí. Vsi krabde mě na lžičku, sladkou hubičku. Až začnou sále solo hrát, jen nám, všem bude svět se hezčím zdát, i nám, i nám, i nám. Všichni hned řeknou si na mou duši, těm dvěma lidičkám, těm to sluší. Až začnou sále solo hrát, jen nám, jen nám, jen nám. Za dob mé mladosti bývaly radosti opravdu upřímnější. Tenkrát i holčičky byly jak větvičky, tak nějak ohebnější. Abych se na všechny pamatoval, tak jsem je do srdce zapisoval. Teď jsem v tom notesu poslední adresu na dobro vygumoval. Když člověk přichází dole, všechno ho začíná bolet. Už se ti mládenče nohy třesou, už tě na rozhlednu nedonesou. Spatříš-li děvčátko v nadne, kámen ti ze srdce spadne. Hned se ti navrátí na 100% ztracený temperament. Za tou naší zvoničkou přel se Tonda s Toničkou, že za sebe neručí. Když prý slyší kukání, hned dostane cukání, mít někoho v náručí. Dlouho prosil, dlouho do ní hučel. Ona řekla, že to nemá účel. Zahájili honičku, Tonda honil Toničku. Až převrhli zvoničku. Když jaro zaťuká, ťuky, ťuky, ťuk. Kukačka zakuká. Ořeší, každej si zahřeší. Táta, máma, kluk, je tady jaro, ťuky, ťuk. A když jaro zaťuká, ťuky, ťuky, ťuk. Kukačka zakuká. Táta, máma, kluk, je tady jaro, ťuky, ťuk. Jestliže se za lidovou operetou chodilo do Švanďáku nebo do Tyláčku, tady v místech dnešního Semaforu se provozovalo něco docela jiného. Komedie plné šarmu, jemného humoru a elegance. A v čele toho samozřejmě stál kdo jiný, nežli Oldřich Nový. Připomeňme si jednou písničkou jeho veleúspěšnou komedii S.E. Nováčka, 11. v řadě. Našel jsem v sobě troufalost a spolu s Hanou Maciuchovou vám ji teď zaspíváme.
máte oči jako dítě, když vidí ohníček. Už vám to někdo řekl? Ne, to mi ještě nikdo neřekl. Škoda, že nejste kouzelník. Jak to myslíte? Já jsem vždycky toužila, abych měla muže, který by uměl čarovat. Ano. Co bych si přála, to by mi splnil. Přemohl by dálku jako čas. Nebylo by snu, jejž by mi nevyplnil. A já bych šťastná byla zas. Škoda, že nejste kouzelníkem, který umí čáry máry fuk. Dal byste mi rychle zmizet pod deštníkem, neřekla bych jistě ani muk. Škoda, že nelze vyčarovat, abychom všem lidem zmizeli. Co by si dva lidé mohli vroucněji přát, než aby jenom sebe viděli? Řekl byste raz a byli bychom svět a kraj. Řekl byste dva a kolem nás by vykvet rád. Pak bych řekl tři, pryč byli bychom mžikem. Škoda, že nejste kouzelníkem. Ty samá láska zmámí tě tak, slyšíš kolem sladkou hudbu hrát. Celý svět se zahalí ti v růžový mrak a narty z nebe polibek ti spát. Ale vraťme se do doby, kdy se tady v Nuslích začaly konat pravé operetní hody. Vedle Beneše a Jankovce tady začala zářit nová skladatelská hvězda Josef Stelipský. Když večer nad Prahou hvězdičky zaplanou, jen Vltava se třpití a svítí. Do ticha vyzvání večerní klekání šeptám ti znova nejhezčí slova, nejsladší vyznání. Než nocí blahou nad spící Prahou nadejde svítání. Tančíte ráda, slečno Helenko? Ano, velmi ráda. A co vy, pane... Nerad. A proč? Ne, počkejte, a to mě vysvětlete. Vždyť jste takový poměrně mladý. Poměrně zdravý. Tak mě vysvětlete, že kdybyste měl být na světě rád. A já jsem rád. No, když jste říkal, že jste nerád. Já jsem rád, ale jsem nerád, já se tak... No tak počkejte, mě řekněte, to vy tomu rozumíte. Tak mě řekněte, jste rád nebo nerád. Vy jste mě úplně zpítomně. Já se tak jmenuju nerád. A vy se nerad jmenujete? Ne. Já jsem jako vlastním jméno jménem nerad. Počkejte, vy si nevážíte svého vlastního jména? No, kdyby vás slyšel tatínek. Tatínek, ne. Tak mi to vysvětlete, jak to s váma je. Tatínek byl nerad, děda byl nerad, praděda byl nerad, a já jsem taky nerad. Já jsem nerad. Moje jméno je nerad. Jo, vaše jméno je nerad. No, žádná radost, že no. Teda ta moje, ale hlava dubová. Já vás znám jenom jako pana Jaroslava. Jak?
Jste Jaroslav. A já, to jsem já. Ta moje hlava, já jsem Jaroslav. Koho by to napadlo, já jsem Jaroslav. A ne, já jsem Jaroslav Nerad. A já jsem zase Veselá. Helenka, Helenka. Veselá, já jsem Veselá. Protože jsi taky měla být smutná, že? A někdy jste smutná? Ne, ne, já jsem někdy smutná, ale jinak jsem pořád veselá. No to pozoruju, to pozoruju. Ale někdy umíte i slzičku uronit? No tak občas si ukápnu, ale no pořád jsem veselá. To je situace na té země kouli. Ona je veselá, přitom je smutná. A vy jste snad neradí, já jsem veselá. Já jsem, jo, vy se jmenujete Veselá. No, vy mě konečně musíte vidět, co jsme to udělali. Ta moje... Vyženete. Tak vy jste veselá, jako, já nerad, jsem na světě rád, a vy veselá, umíte být někdy smutná, to je situace. Na to bysme si mohli třeba spolu... Připít. Ne, já jsem myslela, že bysme si spolu na to... Že bysme si spolu na to... Zaspívali. A nebo? Teď mě to ale trklo, že to až ve mně hrklo. Vždyť já už nejsem na tom světě sám. Láska se ve mně vaří a všechno se mi daří a přitom ze sebe nic nedělám. Když to tak půjde dále, řeknu pro pána krále, to nejhorší mám dávno za sebou. I kdyby se hned zbořil celý svět, budu chodit jenom za tebou. Hele, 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 Helenko, prosím tě, buď při mě a svět je náš. Jaro, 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 muši, řekni mě upřímně, co z toho máš? Já jsem rád, že ty jsi ráda. To se dneska hodně žádá. Jaro, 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 muši, buďte mě upřímně a svět je náš. Cikánka mi z ruky hádala, nad mou dlaní dlouho bádala a pak řekla: máte někoho rád? Uhodla to, že si má milá, třeba že se s tomu bránila a já ti to musím dát nějak znát. Koupím ti párek poštovních holubů, pošlu ti dárek, čekej ho u dubu. Budu ti třikrát denně psát o tom, jak mám tě rád a po holubech psaní posílat. Koupím ti párek poštovních holubic, pošlu ti dárek, sám nechci vůbec nic. Chci ti jen třikrát denně psát o tom, jak mám tě rád, pošlu ti párek holuba. Štěstí letí se přího obětí, do modré dálky než odletí. Podej štěstí, ruku než jako ptáček, někam se za obláček ztratí. Josef Stelipský byl opravdový mistr melodie. Jeho písničky z operet a z filmů se zpívají dodnes. My jsme si tu nejhezčí schovali na závěr. Možná, že ji budete znát i vy. Přijde to ze dne na doní srdce. Proč pojednou se rozhodnou?
stačí tak málo, jen mít někoho vrouceně rád. I slunce svatozář, na nás na oltář, a žád to své nový řád. Možná, že se tady v Nuslích ještě někdy na nějaké operetě sejdeme, ale zaručit to nemůžu. Čekat na to tady taky nebudeme, takže vám přeji hezký zbytek večera a někdy zase nashledanou. Zastav se aspoň na malou chvíli, stejně v nohách cítíš křeč. Co je černý, může být bílý, pojď dáme spolu o tom řeč. O krásný doušku černýho piva může svět být světlejší, tak pojď někam ven, práce je vedlejší. Sedneme si někam, kde se budem cítit prýma, dáme párek pro hlíku, nebo třeba spolu můžem jít cestou pražských petíků. Protože práce bejvalo v láze a zase to tak může bejt. Hele, pojď, no to bys byl blázen, jo, kdyby si měl pořád klej. Ze skříně vyndej sváteční kvádro, ze sejfu pár pětníků, tak zamkni a jdem, padáme ven, jdem hledat štěstí a ztracenej jsem. Štěstí těch pražských veselých.